Seš úplně krivný, co se ti spadá? V noci už nepocituješ úzkost a tmu, naopak. Seš klidný a vyrovnaný. Nevadí ti, že už nejsi ředitelem a že jsi musel odejít. Už tě nemůže nic rozčilit, naopak. Jsi vyrovnaný a chce se ti spát. Přestáváš se bát lidí a nechceš už být sám. Už nepociťuješ žádný strach a hlavně ti nevadí pohled na krev. Proboha, co je zase? Viděl jsem krev. Krev? Jo. Člověče, co ty máš co vidět? Krev? Já nevím. Tak se oblíkni. Člověče, s tebou je to těžký. Ty prostě nespolupracuješ, takovou anxiózní neurozu má dnes každý normální člověk. A co mám teda dělat? Nic. Jeď někam ven. Někam, kde je ticho, klid a samota. Kejzov. No? Kejzov. Cože? Kejzov. Je to takový zapadlý místo. Kousek za Prahou. Kamarád mě tam zve do vily. No prosím. Tak vem sebou nějakou ženskou, seber se a jeď. Jakou ženskou? Nejlíp mladou a pěknou. To je pro neurotiky ta nejlepší terapie. Bez toho by to nešlo? Šlo, ale není to ono. A? Počkej, hele, něco ti dám. Já tomuhle říkám dudlík. Dudlík? Kdyby to zase na tebe přišlo, stačí tím trochu zakvele. Mně tohle uklidňuje víc než všechny ataraktika dohromady. Tak, Slavinko, máš tam místo u okýnka, všechno je v pořádku a v Praze si nezapomeň ti nosiče, nezapomeň. Tak pápa. Pápa, pápa, pa. Napiš a žádný hloupost. Přece mě znáš, Slavinko, přece. Aha, aha. Tak pápa, a hezky si to užij. Pápa. Ahoj, vítám tě v Kejzově. Je, to je hezký, co to máš? Slávka jela pryč. Jo, do lázní, budem tu úplně sami. A co tvoje nervy? Doktor mi nařídil klid. Stresy, víš? Stresy, aha, to neznám. Hmm. Až tebou byla vždycky legrace. Ani ne. Anxiózní neuroza. Aha, víš? Ale to nic, to tě tady všechno přejde, budeš lovit ryby a lovit, hlavně lovit. Ukaž kufr. To je tvoje? Jo. Ne. Slávky, to víš, ten její brácha. Z Kanady. No jo, posílá dárky jí, mně nic. Já kdybych se jednou rozvedl, tak mě tady patří akorát kartáček na zuby. Ale já ti to vysvětlím, sedej. Thank you.
je hrozný. Co pak ti ještě nikdo nevysvětlil, jak se řídí auto? Dejchej, kamaráde, dejchej, zhluboka dejchej. To je vzdoušek, co? Cítíš to seno? Spíš česnečku. To taky. Tu zase vyrábí paní Voublíková. A tady je. Dovolte, paní Voublíková, abych vám představil. To je pan Walter. Můj nejlepší kamarád. No, jezdil k nám léta, to jste u nás ještě nebyla. Jdi dál, Edy. Milost, paní, o tom ví? Ouha. Taková náhoda. Představte si, paní Voublíková, potkal jsem ho zrovna na nádraží. No, se Slávkou se minulý jen o chlup. Jen o chlup. Víte, jakou by měla Slávka radost? A to tady bude taky spát? Jenom pár dní. Jo, a paní Voublíková, teď k nám nemusíte chodit, zatím my si budeme vařit sami. Jo. Jo, jo. Ale paní mi říkala, abych to tady ohlídala. Tu máte, ať máte taky chvilku klid. Ouha! Ježišmarja, jo. Evi! Žijeme tu se Slávkou jako řeholníci. Jediný člověk, se kterým se stýkáme, je nějaký inženýr Hruška z Prahy. Jezdí sem občas hrát žolíky. No, a to je taky všechno. Vy jste se ale zmohli? Zmohli, zmohli. To víš, to všechno ten Slávčin bratr z Kanady. Pamatuješ si? To už jsi říkal. Jo, že mě to vynechávalo. A to víš, já jsem už teď taky v invalidním důchodu. Jo, vlastně to už jsem ti taky psal. Ještě máš toho Citroena? Ne. Dělám teď za pár stovek účetního. Aha, nervy, nervy. A děláš něco proti tomu? Hypnoza a tak. No, hypnoza. A pomáhá to, že jo? Znáš doktory. Teď jsem vyfasoval tohle. Hezky. Tak se napijeme, ne? Počkej. Proč si mě sem vlastně pozval? Totiž, Edy, to máš tak. Ona sem totiž přijede... Ženská! Já to věděl! Já to tušil! Tiše! Posledně Jaroslavka taky dolázní. Vrátila se dřív a víš, jak to dopadlo. A jo, a jo. Binec, a jo. No. Ty jsi měl tu blondinu, co? Ne. Tu zrzavou. Ale Slavka mě vyhnala, že tě kazím. Ludvíku, řekl jsi aspoň, jak to bylo? No jo. Ne. Ale kamaráde, tentokrát to mám ohromně promyšlený, rozumíš? Ona přijede sem za mnou a kdyby se Slávka náhodou vrátila, tak ty budeš dělat jako, že patří k tobě a že jsi mě ji přijel představit, rozumíš? Aha, tak já si sem jedu léčit nervy a ty jsi mě pozval proto, abych ti dělal deku. Deku! Kamaráde, tady budeme mít klid, ty procházky a voní tady... Seno, to si říkal. Promiň, to bude ona. Haló, Adam. To jsi ty? To jsem já. Co? Moment. Tak zpět, všecko zpět, všecko bude jiný. Co? Paní Voublíková. Co je, ty jedeš pryč? Jo, musím, že? Abys tomu rozuměl, ona nepřijede sem, já pojedu tam a ty zůstaneš tady. Jako? Jo, jako. Ale ne, jako. Podívej se, teď to má zase promyšlený ona. Ona? Přijel jí manžel, tak manžel. Pojedeme na chatu k ní, no. A kde je ta chata? Já pojedu domů, já tady nebudu. A, ty zůstaneš tady a bude to. Ach ty ženský, to by se, kamaráde, tobě nemohlo stát. Nemohlo. Oh. Mě ženy nikdy nezpůsobily drobné nepříjemnosti. Mě vždycky zničili úplně. Co jste
jste chtěl? Je, paní Bobriková, to je dobře, že jste tady. Edi, nešel bys mě zatím obrátit vůz. Jako? Ale ne jako, opravdu, klíček je tam, paní Bobriková, prosím vás, pojďte sem. Já musím rychle odjet do Prahy. No, kvůli neteři, víte, zas tam má nějaký průšvih nebo co. A pár dní se tam zdržím. A kamarád, ten zůstane tady a vy se mě o něj postavíte. Ale když to říkal, že... Ne, teď už je zase všecko jiný, teď už neplatí nic. Naopak, vy se budete muset chodit každý den. Jo, prosím vás, a přineste mě dvě košile a jedno pyžama. Nebo ne, radši ne, počkejte. Radši jednu košili a dvě pyžama. Dvě pyžama. Yeah. No, tak už jsem tady, hlavně abych nezmeškal vlak. Vážně, Ludvíku, můžu se klidně sebrat a odjet do Prahy. Ale nesmysl, hezky si tady odpočiň, já se za pár dní vrátím. Prosím tě, hodíš mě na nádraží, abych si s tímhle do Prahy netroufil. A tu mám zůstat sám s tou bábou? Ale ona se jenom dochází, ta ti bude vadit nejméně, ale kde je bába? Tak tady to máte! Měl jsem zůstat v tom JZD, tam byl aspoň klid. Kdyby mě byla milost paní, tak nepřemlouvala. Ta jste hodná, paní Bobriková. Tak jedem. Tak jeď, prosím. Ty máš ale elán. Já aspoň pěkná? Kamaráde. A co když bude volat Slávka? Tak jsi instalatér, no tak jedem. A kdyby něco, tak já tě zavolám telefonem. Jeď, prosím tě! Zmeškáme vlád. No honem. Dovolíte? Mariánské lázně, hotel Družba. To ví. Express rekomando. Ovšem, máš všechno připravený? Dnes to rozjedem. Bon, spolehám na tebe. Jsem myslela, že nepřijdeš. Často? No, tak se uklidíte. Pojďte dál.
Tady se vám nic nestane. Pojďte. Už půl roku rozvedený, ale bydlíme ještě pořád ve stejném bytě. No jo, bytová výstavba. Špehuje mě na každém kroku. Dneska jsem jela s kamarádkou na výlet a takhle to dopadlo. To se nedá už vydržet. Tak na to nemyslete. A napijte se. Je to pravá skotská. Děkuju. Já na tohle nejsem zvyklá. Spíš trochu čaje. S citronem. To je nápad. Já hned půjdu. Kam byste chodila v tom dešti? Všechno mi povíte, uleví se vám. To je to, co lidem dneska chybí. Takže čaj. Kolik kostek? Tu není? Jaká ona? Totiž... Psiramí neteř. Víte? Šla večer náhodou okolo a když pršelo, tak začala. Jako? Ne jako. Skutečně. Je to takový tintítko. Víte? Takový splihlý nic. Bála se domů. No, chudá holka. Ubožáček. Nezlobíte se. Ne. Co by jsme se zlobili? Zrovna jsem připravoval míchaný vajíčka. Hodný. Já vůbec nevím, kdy jsem usnula. Hlavně, že už je vám líp. Máte už jistě hlad. Ne, děkuju. Po včerejšku nemám na nic chuť. Ale máte to tu nádherný. Takový bydlení jsem si vždycky přála. Vlastně jsem se vám ještě nepředstavil. Já jsem... Pan Ludvík Adam, už jsem si to přečetla. Já se jmenuji Heda. Stačí? Heda. Velice mě těší. Ale já... Víte, co vám musím říct? Já jsem ještě v životě neviděla byt, který by se k někomu takhle hodil. Je vidět, že sem prostě patříte. No, no, co pak hodit, to bych se hodil. Ještě tak, kdybych sem patřil. Stejně jste si to uměl zařídit. No. Já mám šíleně ráda krásné věci. Ano. Co pak tam asi je?
No, schválně. Ježíšek. To je nádher. Směla bych si to zkusit. To je věc. Sluší mi? Vám by slušela i bižuterie. Jenže tahle brož asi stála víc, ne? No. Můžu hádat? 10 000? 15, myslím. To jde paměť. To musí být stejně fajn, když má člověk tolik čmrdlíků. Čeho? Čmrdlíků, promiňte. To bratr tak vždycky říkal penězům, když byl malý. Taky si vymýšlíte slovíčka? Ani ne. Nemám dost fantazie. Doufám, že tu zůstanete na oběd. Vy střílíte. Když jsem puškou sfouknul i svíčku. To snad ne. Nevěříte? Zhasla! Báječně. A ještě třetí? Teda. Víte, že vy jste vlastně ohromně zajímavý člověk. Ani bych neřekl. Ale byl bych rád, kdybyste tu ještě zůstala. Kdybyste chtěl? Moc. Víte, lékař mi totiž nařídil, abych... No vidíte, to je ohromný. Vůbec jsem se neleknul. Vy asi musíte být ohromně klidný a vyrovnaný člověk. Do včerejška jsem o tom vůbec nevěděl. Ale od té chvíle, co jste přišla, tak teprve cítím, jak tu voní seno. Dneska v noci, když jsem tu spala, mohl jste toho klidně využít. Každý jiný mužský by si řekl určitě, aspoň o pusu. Tak to prosím bych si nikdy nedovolil. Já vím, ale teď, když jsem vás trochu poznala, tak si to přeju. Živej. Dobrý, ne? Prima. Já asi musím být děsná mrcha, co? Váhá se. Že váháš? Na starý ženáče vždycky platí, když přijdeš za dámu. Baštěl tě. Celý žávej. Nechtěl mě vůbec pustit, musela jsem mu slíbit, že přijdu v neděli zas. No to už nemusíš. Tím to pro tebe zaslo. Pro mě taky. Ty ale ta vila, to je věc. Já se vůbec nedivím, že jí ten inženýr Hruška chce schrábnout. Odkud ho vůbec znáš? Ale není žádný inženýr, Segro. Jsme spolu seděli v base.
To mě teda uklidňuje. A co dál? Nic. Tohle dostane paní Adamová, Mariánské lázně a tak dále, Express Recommando. Stejně je to pitomost. Jako kdyby dneska nějaká fotka byla důvod k rozvodu. To ví Hruška taky. Manžílek už prý paní Adamový párkrát zahnul, takže tady ta fotka by stačila, aby s tím sekl. Ňápe. Pro mě, za mě. A čmrdlíky? 5 cáců. 1000 mi dal Hruška jako zálohu. Zbytek pošle po dodání fotky. Když podvod, tak světový. Co? Jdu domů. Ten dopis hodím cestou na poštu. Hele, bacha, nestraj to. Pravdu. Mám bráchu debila. Co jsi mu sliboval? No, jsem tě... Fiata 850. No. Který nemáš? A těch 15 000 foršusů, co ti Karas dal? Už jsem zase musel vrátit jinému, no. Co mě dal zálohu. Taky na Fiata. Ale... No proto. A na co teda? Družstevní byt? Který nemáš? No nemám, no. To říkám pořád, se u nás nedá kšeftovat. No když průšvih, tak teda světovej. Se pořád keca, že se má dát lidem toho prostor pro podnikání a iniciativu. Iniciativu. Ať to máš jedno, aby do toho kopnul. Tím pádem se ovšem nebude posílat ani ten dopis paní Adamový. Co blázníš? Těch pár čmrdlíků toho Hrušky nás přece nevytrhne. Potřebujeme 15 000. No právě proto. Pošleš ho pozdějc. Chtěla jsem se zařídit sama pro sebe. Ale když to tak zvoral... To jsi tam v té vile? Jo. Ale je to naposled, co tě tahám z brindy. Přání, prosím. Měl bych tady kovou. Věcičko. Co tam říkáte? Co za to chcete? Řekněme, 16. Jenom? Možná to je 15, beru. 200? Větší cenu to nemá. Co? Vy jste spaz jahody. Je to jenom bižuterie. Prosím. Prosím.
malé rumy, prosím. Já se z toho snad zblázním. Takovej věcí v té vile je. Je tam zbalit zrovna tenhle ten šmejt. A nevím, kdy jiný taky kradou, jenom nám se vždycky všecko podělá. Může za to. Tvrdil, že ta brož stála 15 tisíc. Ale co vytoval, previd. A co teď? Před chvilkou volal Karas. On zbývá dva dny. Měl si jít dělat. Říkám ti to už dávno. Za 12 stovek, jo. Že ty tak makáš. Já se uživím vždycky. Díky cizineckýmu rochu. Tak teď toho mám dost. Jdu domů. Lehni. Špacírovat se můžeš, až zaplatíme Karasovi. Na to lítáme oba dva. Z proneviru a příženicí je sazba do 5 let. Že já si s tebou vůbec kdy začínala. S Adamem je konec. Co? Taky jsem na to myslela. Ale i tam už nemůžu. A proč? Proč? Co když přišel na tu brož? No, to k tomu, co mají znám, mě neznám. Co když bude střílet, bedno? A jo. Počkej, počkej. Buď jsme formáti, nebo toho radši rovnou necháme. Ale krást už nebudu. Co chceš dělat jinýho? Dneska? Myslím, že mám nápad. Poslední, ale světový. Co? Chceš zkusit něco, co tady ještě nebylo? Já? Vždycky. Hlavně, aby byl konečně klid. Mohla jsi mi říct? Byl bych pro tebe přijel vozem. Docela ráda jsem se prošla. Od nádraží je to sotva půl hodinky. Taky se rád procházím na čerstvém vzduchu. Víš, že ti to moc sluší? A víš, že tobě taky? Ano. V tom županu vypadáš jako playboy. No. Prosím. A tak, pardon, vždy ti nepiješ. Klidně mi dej. Mám dneska hroznou chuť se opít. Co pak? Manžel zas mě sledoval. Až sem? Chudinka. Když ho to baví. Asi žárlí. Kam jdeš? Prolížím si to tady. Nechceš si půjčit tu brož? Jak jsi na to přišel? Posledně se ti tak líbila. Ano? No. Už se mi nelíbí. No proč? Ne. Na tom svetru si ještě neměla. Taky se na něj nehodí. Ale hodí, ne, já ti přijdu. No podívej, nehodí. Ale ne, to já ti ne, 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 já nemám náladu. No ale velice nemám rád. Náladu a potom taky podívej, já ti to vysvětlím. Na to v životě nemůžeš ne, připravit. Já ti připnu sám, nemůžná, pro mě je to maličkost. No dovol. Nezlob ne, se, uvidíš. Ludvíčku nesmíš mě bude ti to slušit. Ne, nenuť mě, nenuť mě. Ale. Za chvilku budu gruntovat. A tohle mi život dělá furt. Promiň. A to musí být zrovna dneska, když je neděle? To máte těžký. Milost paní poručila, abych to tady uklidila, než se vrátí. Vydrželo by vám tohle alespoň do zítřka? Ne. Myslím tohle, paní Boubíková. Jo, tohle. Tak to, abych jako vypadla. A... Krev, krev, jděte pryč, nemůžu to vidět. Jaká krev, kde ji vidíte? Tam, kde vidíte? Má teď na zástěze. Jo, tohle. No co, blázníte, teď je to kečup.
kečup. O, kečup. Fuj, až je mi z toho špatně. Prosím vás, vezměte si ty peníze. S váma si člověk užije. No děkuju, ale to nemuselo být. Stejně bych vypadla. Já vím náhodou moc dobře, co jsou to nervy. Ouha. Něco se stalo. No, už je to dobrý. Poslal jsi ji pryč? Hádám. Hm? 50 čmr. Jak to říkáš? Čmrdlíků odstupného. Ale za takovou maličkost tě snad ještě stojím, ne? No, to jo. Ale, no vidíš, teď jsi tu brož najednou vzala. Kvůli tobě? Ano, ale když jsem prvé říkal... A jaké pak máte se mnou úmysly, pane Adam? Nebudeš tomu věřit, ale jen ty nejlepší. Něco ti dám. Co? Mně? Ano. Zavři oči. Nedívat se. Co to je? Klíč od domu. Můžeš sem chodit, kdy budeš chtít. No, ty umíš člověka tak dojmout. No, tak to zapijem, ne? No, čekám. Hruška, co je? No nic, ještě jsem si to rozmyslel. No říkám ti, že žádnou fotku nemám. Já ti tu zálohu vrátím a tvoje žádný prachy nepotřebuji, rozumíš? Co? Hele, do telefonu se o tom bavit nebudeme, jo? Je boh. Ne, už dost, já už nebudu. Slíbil jsi mi, že se dneska spolu napije, tak se bude pít. Jo, jenže ten nejmín už šestá runda a já snesu maximálně 7. Já už mám taky pěknou papičku, Ludvíčku. Neříkej mi, Ludvíčku, já jsem Eduard. Dobře, Evžene. Emil je taky pěkný jméno. Taky. Tak se napije. Ne, ne, ne. Pšt, tiše, mumbej. A říkej mi, Dášo, da. Já nejsem Dáša. Všetři sladká slova. Parára. Já rájí. Jo, ty vůbec nepiješ. A jinak jsi fajn holka. Můžu ti něco říct? Jen se vypovídej. To je to, co dneska lidi potřebujou. Na to já musím stát. Staň. Pozor, bude přednáška. Ty jí zaprave, jmenuju se Eduard Walter. Za druhý vůbec sem nepatřím. A za třetí jsem dutej jako bambus. A ne teď. Furt. Furt. A víš, co se mi na tobě nejvíc líbí? No, to jsem teda zvědavá. Že jsi taková obyčejná. Prostě, že si nehraješ na dámu. Možná, že by se s tebe dalo něco udělat. Ale to bych musel být profesor Higgins. Pygmalion, znáš? Ne, co to je? To je show. Aha, show? Ale ne, Bernard.
Tak to neznám. No vidíš. A to je to, co se mi na tobě právě líbí. A víš, na co jsem si teďka vzpomněla? Na manžela. Ale ne. Jak si tenkrát na zahradě střílel do těch svíček. Bylo to moc hezký. Naše první pusa. A ty bys chtěla, abych střílel? Chtěla. Chtěla. Ale ty už dneska nemůžeš. Je? Střílet. Moc jsi pil. Náhodou. A schválně. Ale Ludvíčku. Eduarde. Tak teda, Eduarde, já jsem to tak nemyslela. Víš? Jo. Nic. Ty si myslíš, že to nedokážu. A já ti dokážu, že to dokážu. Na? Jdu si pro kanon. Ale Ludvíčku, vždyť se sotva držíš na nohou. Slyšíš? Tak mám opravdu jít? Jen směle vpřed. Sianský vod, Teda, Ludvíku, ty se ale dovedeš odvázat. Hm? Tak, pozor. Manžel. Špehoval nás. Já jsem ti to říkala. Krev. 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 Možná, že ještě dejchá. Je konec. Dostal to rovnou do hlavy. To není možný. Já za nic nemůžu. Já vím, Ludvíčku, ale je to... Vražda. Co budeme dělat? Takhle ho tu nechat nemůžeme. Já... Dej mi klíče od auta. A utíkej. Zásnout. Nechal jsi tam rozsvícíno. Ano, ale... Je... Proboha, dělej, co ti říkám, rozumíš? Stávej. Teda, seš formát. Štěž na mě lešák, já jsem lochtivý. Pšt! Tu deku máš? Jo. Tak se zabal. Já jdu pro auto. Sakra, to je zena.
To seš ty, Ludvíku? Ano. To jsem já. Co? Ne. Tady je všecko v pořádku. Jo. Nervy... Nervy jsou taky v pořádku. Ne. Slávka? Slávka nevolala. Ne. Co jestli? Lovím? Lovím. Dělám, co můžu. Dobrá. Dobro. Tak dělej, sakra. Jo. Už? Jo. A nehejbat. Je. Ty jsi ho tam už. Co to máš? Sedni si za volant, já už nemůžu. Pane Bože, ještě tohle. Jestli tuhle noc přežiju. Ještě, že se aspoň držíš ty. Složím se, až bude po všem. Přestaň s tím. Já už nemůžu. Točí se mi hlava. Mně taky. Ale co když vyplave? Teď už nemůžem stejně dělat nic jiného. Vyřízená. Odvezeš mě domů a pak se vrátíš. Auto, pojď pryč. Počkej. Třeba si nás nevšimne. Už si všimnul. Kdyby něco.
Udělalo se ti špatně, jo? Udělalo? Mně je. Stalo se něco? SN20. Ježišmarja. Nějaká nehoda? Ne. Udělalo se mu špatně. To je tatínek? Ne, strejda. On je trochu to. Tak ho vezu k zubaři. No, tak vaše průkazy, prosím. To teď budete vyslýchat. Tak prosím. Mildeová. Vy řídíte? Ne. Tady von. Tak váš řidičský průkaz, prosím. Prosím. Eduard Walter. Praha Nuselská 4. V pořádku, pokračujte v jízdě. Počkej! Jak to s tebou vlastně je? Ty fakt nejseš Adam. Já? Nech mě. Já už nemůžu. Ve mně je úzkost a tma. Jo? A co ta vila? Co ty sladký řečičky? Proč jsi mi to neřekl hned? Já ti to řekl. Dneska. Do té vily jsem přišel jen tak. Na návštěvu. Jenom jako host. Hele, a co ty vlastně děláš? Nejseš ty náhodou podvodník? Mám 1200 měsíčně. Jeď. A bydlím v podnájmu. Jeď už pro Boha. Slyšel jsi? Jo, slyšel. Když nic jinýho, tak aspoň pruser máme jistý. Kde máš auto? Tamhle za tím křovem. No, hodiny jsou taky v tam. Snad není možný. To je život. Je. Dvě velké vodky, prosím. Ale co pár rýma? Teda jsi vzpomenul, jak já chtěl klid na ty psí kusy, aby jsme ho oškuvali. Konec se z pracháče vyklube. Sociální případ. Necháme ho v tom lítat, jako kdyby to byl Adam. Prosím tě, co jsi... To jsi z něj vemen. To je jeho věc. Když podvod, tak světovej. A žádný sentimentality. Ale nech si to já nikam nejdu. Nikdy si tě pořádně nevšim. No, zítra si přijde Karas pro čmrlíky. No právě. Takže nám vlastně nic jiného nezbyje.
Eduarde. Co seš ty? Už jsem to nemohla doma vydržet. Ty balíš? Jo. Jsem na tom hrozně. Já taky. Musím pryč. Ale útěk je přece poloviční doznání. Co? No jo. Mně už je všechno jedno. Tak vidíš. Tak hezky to všechno začalo. Kdyby mezi námi aspoň něco bylo, viď? Jo. Ještě to. Policie. Už ho našli. Vypravar. Co to děláš, Eduarde? Neblázni. Třeba to nic nebude, no. Bude lepší, když půjdeš otevřít. Tak běž. Běž. Potřebuji s vámi mluvit. Dovolíte? Mohu vědět, co si přejete? To se hned dovíte. Ta dáma to může zůstat. Dovolíte? Nebudu dlouho zdržovat ti. Jde mi jen o včerejšek večír. Jel jsem náhodou kolem vašeho domu a zaslechl jakési střílení. Jdu se podívat ti, a... Jo. No viděl jsem vás, no. A tady je tu milostivou dámu také. Také. No, jel jsem za váma, se zhasnutýma světilkama, až k tomu rybníku. Vy jste ho vylovil? Máte štěstí. Jsem neplavec. A... Budete to hlásiti? Jo, to nezáleží na mě, pane. Máte tady fůru pěknej věciček. Co pak tam asi je? Broš. No, stejně lepší náhodnej svírek než policajt. Nemyslíte? Já nevím. Ne? No, to byste ale měl. Za vraždu, já myslím... 15 let? Ano. Ale já... Tak dobře. Kolik? No tak řekněme... 15 tisíc. Pro začátek. Vám... Momentálně ovšem jenom... Pohněte ty drobný synachte. Počkám vám do zítřka. Policii doufám volat nebudete. Ne, co ne. Bon. Ta dáma ovšem bude se mnou. Ale... No jako rukojmí. Na to nemáte právo. Mám venku bourák. Prosím. Eduarde. Radši jdi. Tak zítra, nebo... Jaký jsem byl? Myslím, že by tě vzali na damu. Doufám, že tě čmrlíky sežené. Buď klidný. Měli jsme v té vile krást my. Tak ať tam krade on. Thank you.
Jdu. Co nezavíráte dům? To chcete, aby nás ještě někdo vykradl? Máte pravdu, paní Boublíková. Máte pravdu. Něco jsem se vás chtěl zeptat. Nemohla byste mi půjčit 15 000? Já... Pardon. Hele, půjč mě 20 na cigarety. Co? 20 mě půjč. Nemám už ani čmerlíka. Už si zasní. A vypadni. Jestli nás teď někdo spolu uvidí, tak to můžeme zabalit. Počkej. Záska velký peníze. To už tě taky vydírá. Chce nás udat. Co budeme dělat? Něco bych mi... Přání, prosím, pivečko. Sodovku. Dvakrát. Kofolu. Kofolu. Co myslíš? Vzal by tohle? Broš. Co je? Eduarde, ty kradeš. Já vím. Snad to Adamovi nějak vysvětlím. Co mám dělat? Ze svýho brát nemám co. Ne. Tu krásnou broš vrátíš. To je rozhodně škoda. Kromě toho by ani nevzal. Chce těch 15 000 v hotovosti. Děkofolky, prosím. Večer si mám pro ně za tebou přijet. Proč ty? Mám mu je předat. Nechce se už v Kejřově ukazovat. No jo, ale... Co je? Neotáčej se. Je tam. Bože můj, já se z toho idiota zblázním. Čiše. Nevšímej si ho. Ten chlap je všeho schopný. Pivo, a máte tady ještě nějaký placení? To je dobrý, a vám dvě čmerleky dám zítra. Slyšíš? Musíme něco vymyslet, nebo? Pojedu do autobazáru a prodám Adamův vůz. To vyšlo? A co řekneš Adamovi? To už nech na mě. Večer si přijď pro peníze. Máš kliku. Myslím, že to máme v suchu.
Ale čekám 10 minut. Když se nevrátíš, jdu tam. Eduarde, tak vylez, stejně jsou ti vidět nohy. Co je? Pojď, je konec. Co? Střelil se do hlavy. Pojď pryč. Říkám ti, že je po něm, ty pitomče, tak co tady ještě chceš dělat? Co když ho najdou? Musíme tam. Já nikam nejdu, pojď pryč. Nikam nepojedeš, musíme tam. Poslouchej, Helgo. Zavezeme ho k rybníku. Co když vypláve? A neboj se, tak nevypláve. Tak jdi. Kůž. Že by mě stále vydíral. Telefonoval jsem policii. Co? Policii. Jožkovi v oči. A přiznal, že jsem tvého muže zastřelil já. Vyděrače jsem popsal, takže... Ježišmarja. Jestli to opravdu udělal, tak máme na krku vraždu a kara se navrh. To nevědět. Tak jsem mu na Moruši řekl, že do té vody hodil mě. Tady máš ty svý čmrdlík. Kolik to zvoral? Von. Teď, když už jsme mohli mít konečně klid, já bych... Eddie. Je, ty ses vrátil? Ahoj. Co je, kamaráde? Snad ty odjíždíš. Tak jaký to bylo? Ani nemluv. Člověče. Já ti prožil nerváky. No. Co ti mám vyprávět? Tak si představ. Zapomněla klíče. My lezli do chaty oknem. Je. Teď tam byly myši. V kamnech se vůbec nedalo zatopit. Drama. Drama, tragédie. Ty můžeš být rád, že jsi byl tady, člověče. Tady jsi měl klid, voní tady seno. No. To už jsi říkal. Já jsem si užil, kamaráde. Ty, Ludvíku, proč ty se vlastně nerozvedeš? Proto kvůli slávce, ochu. Kvůli slávce, víš, co by to pro ní znamenalo? Já jsem její všecko, když přece víš, jak na mě žádný. No. Tak už jste se vrátil. A naše paní Boublíková. Tak, pan Walter, nezlobil, všecko v pořádku. Moment, moment. Někdo tady vybrindal na koberec půl flašky kečupu.
To jsem byl já. Ale to nic, to nic, to nic. Paní Bobliková, představte si, on nám chce odjet. No to je nápad. Ale paní Bobliková, tak hezky sundej kabát. Ne, vážně, Ludvíku, já už jedu. Ale co tvoje nervy, když jsi tady sotva týden? Děkuju. Mně ten týden docela stačil. Tak ty tady vážně nechceš zůstat. Tady. No tak já tě aspoň hodím na nádraží. Ne, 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 děkuju. Já se radši projdu. Jo, a tohle si vem na památku. Tak ahoj. Eni. Edi! Napiš mi někdy. A příští rok můžeš určitě přijet. Něco spolu zas vymyslíme. Ha, ha, ha.